Ahoj děti, na straně označené k 2 v prvním cvičení jsou další interaktivní cvičení. Pojďme se na ně podívat. Tak budeme skládat slova ze slabik. Takže prosím, raďte mi. K. Va. Výborně. Další slovo. Lu. Ky. Lé. Ky. Uh -huh. Aha, co dělá to těsto? Uh -huh. A další slabika. Ano, složili jsme společně slovo kine. Tohle je. Veka. Tady je. No, a kde to mám? Tady. Voda. Mhm. A ta druhá slabika? Neslyším? Jo. Tak. Složili jsme slovo zima. Jo, tady, na zem. Ta voda nekape, tak počkat, co tady bude? Aha, možná, že to... Jo, máte pravdu, to prádlo vysí. Vy? Sí, děkuju. Poradili jsme si s tím. Ale tady tohle to známe. Tak, výborně. Tak, to jsme si procvičili skládání slov ze slabik a teďka řekněte si to slovo po slabikách a mně už diktujte jenom písmena. Chvíli počkám a už očekávám písmena. Ano, složili jsme slovo SAKO. To už jsme dělali ze slabik, takže po písmenech to půjde lehce teď budu dobře poslouchat. A... Ano, káva. Tak a i tady máme jenom tvrdé. No, ono také k se má rádo. Většinou jenom s tvrdým i. Takže složili jsme slovo luky. Uh -huh. Tak. Nespěchejte na mě ze stolik. Výborně. Kine. To jsme taky po slabikách dělali, takže teď to je lehčí. Veka, tady jsou dva. D, jsou D, I. Aha. No, říkáte DUDY, tak, DUDY, D, U, D, I, DUDY. A ještě. Výborně. Tak, to byla další dvě interaktivní cvičení a jsou tady ještě dvě a ta budou v dalším videu.